Tak. Výtečně. Tak, uvidíme, jestli bude fungovat. Zkoušel jsem to před malou chvíli, ale házelo nám to prý nějaký error. Uvidíme, jestli tentokrát to půjde. Tam je ten Karl, ne? Chudák, ten robot. Který ho můžeme trýznit, ty vole. Nebo ne? Jo, to je on. Ty vole. Rozbitej Karl. Tak kamarádi, já zkusím, jestli už tady fungujeme. Ale připojování, vítejte v chatroomu. Napište mi prosím vás teda někdo, jestli jdeme nebo nejdeme. Jak vás tady všechny vítám. Tohle je již druhý livestream této Gamesy. To je to hororové, ty vole, hodně jakože psycho jízdy. Tak, Lev Filip, ano, zřejmě už tady fungujeme, takže já tady všechny vítám. Vás, co nyní koukáte naživo, tak vítám i vás, co koukáte ze záznamu na YouTube na mrtvo. A my budeme pokračovat v téhle krasové jízdě. Ale přiznám se, že vůbec teda nevím, co mám teďka dělat. Je tady někde nějaký jako quest, jakože ukázka vole úkolů, nebo nějaký takovej bullshit, ty vole. Tím se nahýbám, tímhle sprintuju, tímhle se pokrčím, tímhle skáču. Jenom pičoviny. A úkoly tady asi nemáme, ty vole, dány, co můžeme nebo nemůžeme dělat. A co je zkoum? Centr vyjasný, jenom co? My určitě budeme muset otevřít tady tuhle, ty vole, bránu. A to teda potřebujeme jít... Kurva, kam? Centr vyjasný. Je to tady někde ukázaný. Komunikace, tam je to zakroužkovaný. Jsem z toho úplně v prdeli. Kubo, zdravím tě kámo, zdravím tě kamaráde. Ale tak nic, jdeme to tady proskoumat a třeba na něco přijdeme. Ale si zdravím tě, takže už fungujeme, jo? Předtím to teda nějak hodilo error. Hele, takže pokud si matně vzpomíná z předešlého, z minulého livestreamu. Tady je robot Karl, který ty vole z nás úplně v prdeli, protože jsme ho tady nějak trýznili. Ale Karlo, si už máme cca 8 druhů cukroví a bude ještě víc, tak doufám, že něco pošleš, pacholku. Tak jo, jdeme teda prozkoumávat tuhle podmořskou hlubinu. A uvidíme, počkat, odsaď jsme sem přišli, já myslím. Jinak kamarádi, klíďo píďo, mi můžete radit. Bullshit. Klíďo píďo, mi můžete poradit a říkat, co mám dělat dál. Ne tedy spoilovat, to nemám rád, ale klidně můžete poradit. Protože se přiznám, že jsem teďka fakt jakože ztracený. Trošku mě sere, že tady není jako napsaný, co mám dělat teda. Ale pamatuju si, že tady ze spodu jsme utekli. Tam byl nějaký robot, co nás chtěl ty vole vojet, nebo nevím co. Pičovina. No to na něco je. Black něco. Neuro. Co, to se má narvat člověkovi, aby co ty vole. Hele, já ty teda, Filip asi nevíš, když koukal na první livestream, teďka co tady mám nebo nemám dělat. No hele, na to přijdeme. Takže tady nic nešlo.
Tady je ten chudák robot, který je z nás úplně v prdeli. Tam je slepá ulička, tak zkusíme jít tu dma. Tady je nějaký ty vole trouba. Hello? Čti to. Jo, systém, já vypadám, tak. Vůbec tomu nerozumím, seru na to, nic číst nepotřebuji. Ale to jsme určitě měli udělat. Ty jsi před něčím utekl do schodu nahoru, to ti žádný hororový film neponaučil, že je to blbost? No tak tam nebyla jiná možnost, Aleši, jako, že ano, víš co? Jinak většinou to tak je, no, když lidi v hororech utíkají na střechu a tak vždycky, vole, co kurva budou, co budou dělat na střeše, vole, vzal, když je to nějaký obrovský, ty vole. Dobře. Tohle jsme tedy měli udělat. A jinak Aleši, ale jako správný poznatek, kámo. Já zhasnu, ať je atmosféra, jo. Hello. It's me. Tady jsme taky byli. Jinak ale ty hrátky, jako třeba to světla a stínu, světla a tmy, jsou hodně dobrý, teda to se musí nechat. To mají celkem povedený. Tak uvidíme, co jsme udělali. Do prdele, on je tady, ty vole, to je ten, co nás chce zabít. Prčic. Jdeš do hajzlu. Jo, Petilka už šla spát, jsem mu právě před chvilkou uložil. Karle, zachraň mě. Karel se vypnul. To jsem jako asi umřel, že ty vole. On jako jebnul a... To mám jako teďka rozbitou hlavu nebo něco. Vidíme, jak si rozostřeně. To je pičus. Jde do hajzdu, ty vole. Pulpo, zdravím tě. Já před ním neuteču, ty vole, před tím parchantem. Robotickým jakýmsi. Jako... Je taková zvláštní potvora. Já nemůžu utíkat, ty vole. A kurva. To mě připomíná peklo z horizontu událost, jestli jste viděli. You died. Dobře, umřel jsem, to nevadí. Jestli jste viděli horor horizont události, tak tohle mi to hodně připomíná, ty vole. Carlos, zdravím tě, kámo, zdravím tě, jmenovče. Ty vole, tak to ne, kamarádi. Našteluju si křeslo. A budeme se soustředit. Dobře, takže hra se nám uložila zde, kde jsme tedy dali ty vole, tady ten, tu pičovinu dolů. Teď sem přijde nějaký ten, já nevím, co to je, budeme mu říkat taťka Šmoula. Turn around. Ještě do hajzlu furt tady
s nějakýma radama pro teplouše. Nevíte, co vám dělat dá? Fuj, to by mi utrhlo oči, to blikání, když na to, kdybych na to měl koukat ve tmě. To mě to nevadí tady tohle, popravdě, já jsem tady na to zvyklý. Já mám 6 metrů televizu, takže na mě to bliká úplně extrémně a vůbec mi to nevadí teda. Kam máme jít, kamarádi? Sem jde ten pičus. Já nevím, jestli teda mám jít dolů, tam odkud jsme přišli. Hej, ale všimáte si, jak je tady dělaný ten strach, jak kdyby špatná grafika, jak tam mizí o takový kostky, víte, a ukazují se a jedno s druhým. Vidíte, takový to přeblikávání prostě. Za mnou. A tady odsaď. Já určitě mám tam zmačknout to tlačítko, abych otevřel ty dveře. Jako ta hra má svou velice zvláštní atmosféru, to se musí nechat. Já se přiznám, že mě ten tady tahle pičovina chodící, že mě to teda jako dvakrát neděsí. Ne, nejde to, ty vole. Mě znervozňuje, jak má tu rychlejší chůzi vždycky, jo. Ty tam nahoru se nedostanu, tam jsou ty dveře zavřený, kámo. Ti tlačítkem nejde pohnout. Když jo, je takovej děsivý jako ten parfém. Co mám udělat? Kam máme jít? Myslíte, že se mám vrátit? Že mám jít zpátky tam dolů? A to je podle mě blbost, ne? On odsaď přišel. Tu můžeme se sem rychle jít podívat. Počkej, co tohle? Jsem taky nejde pohnout. Tady budou určitě nějaký páči, který jsou jak kdyby nepoužitelný. No jasný. Ten robot, co byl tady dole, tak to je asi jak on šel teda teďka nahoru. Tam co jsme přišli úplně. Jako přiznám se, že mě irituje, že tady není ukázaný, jako víte co, fakt jako co mám udělat, víte jako úkoly. On tam bude strkat prsty do toho prasáre. On tady těžký.
to bolo hovoru. Nevím, jestli jsem tohle měl udělat. Ale asi jo. Vlastrkat prsty, kam nemá. Dobře. Tady určitě jako pak mám otočit tady tím ventilem, ale teď je tam nějaký pochcanej prout. Hazard elektrika, tam asi neprojdem, to by nás pojebalo. Mapa je až tam nahoře, no. Tak senka nejde jít. A baterku by to chtělo. Taky ještě nemáme. A nevím, jako jestli tady tedy baterka je. Ale rozhodně by se tady hodila. Hele, prej, jedničku jsem dohrál, jako tu s tím Indiánem. A teďka tu novou, tu jsem hrál jenom chviličku. A jako ještě tomu určitě dám šanci, ale přiznám se, že mě to teda dvakrát nenadchlo. Na něho se nemůžeš dívat, jinak dívej se, vole. Praste cévka na žaludovi, nebo nevím co. Zjistili mi někdo, co mám udělat. Hej, tady. Myslíte, že mám nějaký tady tma, ale tady je tma, v prvé řadě vidím hovno a spíš mě to tady kopne a zabije, ty vole. Tady to není zas tak velký, abychom... Tady to není... Jej, to klidní se volá. No, ne, tady ten pičus furt. Do prdele. Dobrý. Já teď nevím, jestli se dostanu nahoru, ty vole, jestli tam ten chuj bude furt ve dveří. Ale aspoň víme, že tady dole kamarádi zřejmě... Tady jsem se jenom dotkl tam nějaké té prdelní díry, nebo co to bylo. Už se vrací. Jaké filmu strojový neuměl chodit po schodech? A jak se mu přezdívalo, když to bylo často i parodovaný. V Robocopovi tam byl nějaký ten robot trapnej, ale v Interstellaru už byl hodně drsnej robot teda. Ale ty vole, počkej, Robocop. A to byl určitě ještě i někde jinde. Ty vole.
Dobře. Ano, v Robocupu. Tomu robotovi se říkalo kuře. Jo, to už si moc nespomínám, ale vím, že on tam nějak spadnul, že? Nebo něco. Fildo, už jsi zjistil, co mám udělat? My tím, že jsme vypli prout, tak jasný, tak no. Jde do hajzlu. Ty vole, nevšímej si mě. To je creeper! Hotovo, ona. A on ti jednou jebne, a to tě jen omráčí. Hej, kámo, teďka sněbnul. To je pičus. Hele, seriál Robocop jsem viděl pár dílů. Odsaď jsme přišli, vole. Odsaď jsme přišli. Nazdar, koupelno. Hele, zjistí mi, co mám udělat dál. Se tady sekl a furt mě tady zneužívá nějaký robot. Tomáš, Petr, GT, taky tě zdravím. Tohle ještě jediný prostor, ale tady taky není co udělat, ty vole. Tady něco zmačknout nebo pojebat, ty vole. Vůbec tady není co, kurva. Ty chuju, bohře. My jsme naposled, ty vole, vypli proud. A jako tímto... A jako tímto pro nás zasne, ty vole. Prdela robote. Jo, já si myslím, že bude muset jít senka nahoru. A to absolutně nevím jak. Hej, na tady, vole, zase tam strčit ruku.
Ono tě to léčí, ty vole. Tady ta... Tady hej, ty strčíš prst tady do té dřiče, ono ti to vyléčí. Fakt, že jo? Filadida, zdravím tě, koukám do návodu a tam píšou, že máš všude vypnout proud, aby měli nějaké dost elektřiny. Kurva. Počkej, a kde jsme nevypli proud teda? Tam bylo víc terminály. Jasný, no to mi došlo jako aby... Já jsem vypl proud. Birťák, zdravím tě, kámo. To by se líbilo, Lukášovo léčení. No pěkně uchylný léčení, teda strkat prsty, ty vole, tady do nějakých předmětů. Ale proti gustu. Ale kde teda ještě máme co vypnout, ty vole? Se pohybuje pěkně nechutně. Jakože jo, tady něco bliká, ale tady to nejde vypnout úplně. Nebo aspoň nevím kde, ty vole. To si děláš prdel, že i tohle tě zraní, ty vole. A jo, tady už je to jak kdyby vyplý. A to určitě to, že to bliká červeně, znamená, že je to vyplý. Já jsem zatím totiž našel jenom jako jeden ten terminál. Ježíš, najde do hajzlu. Dobrý. Snad těch terminálů je teda někde víc. Tady byly ty terminály, že jo, kámo? A tady byl jeden. Ano, to je... Floor control. Ten jsem vypnul. Jo, od té doby to tady svítí celý červeně. A my teda ještě musíme najít jeden terminál. Jestli to chápu správně, kámo. Celý terminály nějaký, ty vole. Tady nahoře nic není, tady... Píšou, že jsou dva piči chvíst, vole. A kde je ten druhej? Já se zkusím podívat do té mapy, ty vole, i když tam chodí teďka ten robot, že? Ale třeba nás nechá bejt, pojebanej robot. Tak, na prdele, tak mě. To je Cable. Jeden je v produkční hale, kde to je, to netuším. Ty vole, tak mě by stačilo, kdybys mi kámo řekl, já musím strčit prst do zadku, abych se vyléčil. Hej, to ne. Tak mě. Čo fuj. Taková jakási potvora pochcaná. Ale no tak. Jak se řekne anglicky produkční, ale já se zkusím podívat, jestli je to... Dobrý. Musíme jít kamarádi strčit prst vytekan, aby jsme se vyléčili. Počkej, kde je tady mapa, ty vole? Či tady někde kurva byla mapa? Tohle je workshop, tak tady to nebude, že? Ne.
z pátého elementu, toho na začátku. Robota. Všichni tam byli takový ti, jak chodili, ne? Ti byli i v Mariovi, ty vole, v tom filmu. Hello. Ty vole, nevím, nevím. Není ten terminál... Bych dali to. Není ten terminál teda třeba tady někde dole, ty vole. My zase musíme jít teda... Dozvěděli jsme se, že se léčíme tím, že strčíme prst, víte kam. Co je zvláštní, to musím zkusit i v real life. Je tady ta prdelní díra. Tady, ale ona už nesvítí. Tady je to něco na elektřinu, mě tak jako napadlo, ale... Tady nejde nic pomačkat. Tohle je co? To jsou dveře nějaké. Je tady nějaká dírka, do které můžu strčit prst? Asi ne. Ale aby ti to reálně vylečilo, musí to být cizí anal. Prčíc. Jako nějakého náhodného člověka, jo? A říct mu prostě, že jsem se potřeboval vyléčit. Se zdá, jak by na to ti lidi koukali. Jako tohle určitě musíte dřív nebo později, ty vole, ten ventilátor zapnout nebo vypnout. Přeskočím to tady. Kurva, to se asi nemělo stát, že? Nebo jak to mám tady, ty vole, zadělat? Zacpi to. Tohle mě určitě pojebe. A. Ale tím půjde otočit, ale prostě ne teď. No a ještě jsem, kurva, jsem ještě víc zraněný. Tak, nějaký prstí, nějaký ty vole, nějaká skulinka. Tu jsme se teda kamarádi moc neposunuli, to vám řeknu, ty vole. Fildo dildo, nebo jak se jmenuješ. Musíš mi říct, kde je přesně to místo. Ale no tak. Prej, ale ruku na srdce, kdo už neměl prst v cizím análu. Doufám, že aspoň očičím, ty vole. Tady tohle je nějaký pičo, Bčko, vole. Tady tohle jsme, vole, tady měli, tohle jsme už tady, kurva dělali. Jak jsme pojebali tady toho robota. Fielda, jen tam nemám mapu. Hej, tady těch... Hej, tady těch míst není tolik, ty vole. Nemám něco třeba pomačkat tady, ty vole,
na tom počítači. Jako mě fakt už to moc nenapadá. Nula, sedm, dva, dva. Nula, sedm, dva, dva. Mám fakt tady ještě teda něco pojebá. On dá si za mnou, že? No jasný. Jak rýpl, ale už asi víme, co máme udělat, kamarádi. Hej, všimli jste si na těch obrazců, to je fakt jak z horizontu události, ty vole. Ale dobrý kamarádi, víme, co máme udělat. Já teda nevím, co přesně mám hodit do provozu, ale... Nula, sedm, dva, dva. Tak, my jsme tady vypli proud teďka. A musíme jít rozchodit něco jiného. Nula, sedm, dva, dva. Co je ten pičus? My se mu schováme. A který mám hodit do provozu? Který ty místa? Na to už přijdem. Že tady tuhle hru než dohrajeme, to bude 300 hodin, protože absolutně nevíme, co máme dělat. Když to vážím. Nechoď sem. Proč musíš jít zrovna sem, ty píčusu? Dobře. Jako zvuky vytává takový. To je dement. Hej, kámo, já potřebuji projít na druhou stranu, tak mě neser. Dobrý. Běž, běž se tam projít. Tohle je co? Control center. A teďka jsme kde, ty vole? Hele, prstík můžeme strčit. Je to ono? A nebo jsem teďka zapl nějakou píčovinu? Staně, zdravím tě. Je to ono? Ty vole, pojď. Pojď. Fildo, dildo. Díky moc, kámo. A rychle to zavří. Jo. Ty vole, dali jsme to. Doufám, že si ten zmrt robot nemůj otevřít. Na druhou stranu, a to teďka na rovinu, kamarádi, jestli ti roboti si nemůj otevřít tady tyhle dveře, tak to jsou hrozně čuráci. A vypadá to, že ne. Děkuju moc, kámo. A prstíček, stečeme prstíček. Strčíme prstíček, strč prstíček. Nestýč se, strč tam prstíček. No, no, to bolí. Taková uchylárna. Tak, hra se nám uložila, výtečně. Pičo, co tady mám dát jako, ty vole? Jako... Thank you.
Vůbec není, co jsem udělal za halus. Londýn, Cadiz, Lisbon, New York. Dobře. Tak koukám, že máš zkušenosti, prý A to volí. No tak ale ne jako osobní, jako nebo ne s mým zadkem aspoň teda. Kurva, to je zase debata. Hej, ví někdo, co tady máme udělat. 2203. Znak asasinu, loši, tak to je v prdeli. Tak to je v prdeli. To je streamování, včera manželská porada a dnes anál, nejlepší. A, to je Maruška, to je ona. Hi Simon, I'm Catherine. Have you figured out what's going on yet? Me? I was hoping you'd have some answers. Hello. I probably haven't done. What do you want to know? Where do you even begin? I mean, what is this place? How did I get here? And why do the robots talk like they're people? Well, you're at Upsilon. Roboti mluví jako lidi, no. Have you been there before? Where did you work? The Grimoire in Toronto. Is that really important? No, I mean, where did you work at Pezos 2? I don't know what that is. That's unexpected. Did you come directly from Toronto? Yeah, I did. And it was very unexpected. Have you seen any people? Like, staff or field technicians? Only robots. Crazy ones. This is also strange. You're telling me? Jenom roboti, jo. A do prdele, co se děje? No! What's going on? I think this place is about to collapse. What do I do? Tak dělat, co mám dělat? How do I get there? Co mám dělat? Do prdele. Mhm. Shit, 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 where do I? Počkej, teď jsme doufám neumřeli, to doufám mělo být ve hře. Na druhou stranu, jestli seš v hlubině, a to teďka mluvím zcela vážně, jestli seš v hlubině, tak tam je tak studená voda, vole, že bys do pár vteřin zmrznul, vole. Jako to bys já nevím vydržel, nebo do pár vteřin, nebo třeba dvě minuty a zmrznul bys, protože tak mu bys na podchlazení. Kámo, tak to nevím, ty vole, dělej, piču, plav. Co máme dělat? My umíme, ty vole. What the hell? How is this possible? Co to do piči je? My jsme hodník, vole, nějakej. Co? This is insane! To si děláš prdel. Brutální odhalení, ti vole. Brutální odhalení, my umíme, ty vole, mluvit, dejchat a dělat jiný pičoviny pod vodou. Já už se těším, až budu mít svého asistenčního robota, snad se toho na stará kolena dožiju. Jako skrz ten anál, jo, Aleši? Já si dělám prdel, kámo. No vidíš, konečně máme, ty vole, baterku. Hej, jako začíná se mi ta hra líbit, fakt jako takový, hej, ta hra je strašně zvláštní, jako přirovná tu k jinému hororu, tou svou stylizací a atmosférou, takový jako jiný, a tady jako tímhle prstíkem, jo, strkání senka, jako perfektní. Aha, počkej. Přesně proto. Hej kámo, jestli jsi pod vodou, tak kurva přece umíš plavat. No dobře, má na sobě těžký robotický oblek nebo něco, proto neumí plavat, proto jako neplave, ale pohybuje se, jak kdyby normálně, OK. Tohle se mi ale líbí teda, tohle se mi fakt kamarádi líbí.
a i rybičky si tady plavou. Já si myslím, že ta hloubka, nebo ne, no i když nevím, jestli bude úplně jako brutální hloubka, protože jsem chtěl říct, že tady světlo a to možná dělá jenom to osvětlení. Už je tady naprostá tma. Ale fakt tohle se mi kamarádi líbí. Máš normální podmorský svět, jako těžká inspirace Bioshocku, neříkám, že ne, ale tak na tom není nic špatného. Co to tam je? To je robot nějaký? To je nějaký robot, ne? Nebo něco? Aha, jdeme do větší hloubky. Divný rybičky, ale OK. Jako to červené světlo se moc nelíbí. Bad guy, já nejsem bad guy. Originální uzdravování má to cryostasis, tam se uzdravuješ z tepla, zářivé, kovňu a tak dál. Kámo, já vím, já jsem to dohrál, cryostasis. Vždycky jak tam byla ta zmrzlá místnost, pak to tam roztopil, jak se to začalo roztíkat a to. Jako jo, jo. Mohl by tady teďka proplavat nějaký šár, že? Nebo něco, nebo Cthulhu, ty vole, Leviathan, nebo pičo, Orgoj, Chorchoj. Nevadí, že je spouště, bude i tady, vám říkám. To si děláš prdel, že tady mají normálně podmorský metro, vole, nebo co to je. Co to kurva je? Tady normálně vede fakt nějaká podmorská stanice. Upsilon B, ty vole. Nech mě. Jako vůbec nevím, kam jdu. Vrak lodí. Hra uložená. Zelené světlo. Potápěl by se ze žraloky. Na to vše třeba v kleci. V kleci určitě jo, v kleci určitě jo. To je fakt naprosto bezpečný. Pole, jsem dobrý. Pojď. Tak. Jo, to bude určitě odsávačka. Pojď jo. Pojď, odsaď tu vodu, ty parchante. Vítečně. Koupelnu viděl jsem 47 metrů, ale samozřejmě... Tak je to film, že? A to je dobrý film mimochodem, těch 47. Hele, výtečně baterku furt máme. Ta se nám fakt hodila, tady je strašně moc tvavýho výsta. Takže jako... Tady, no, hej, ale to je fakt podmorský jako metro, ne? Nebo něco, ty vole.
Dobře, baterka, nebo teda baterka, elektřina v prdeli. Jo, ječel bych stejně jako když jsi měl na řepě po PSVR. Měl si tam to potápění. To bylo hodně drsné tam to potápění, ale to se musí nechat. Ale počítám, že ti žraloci by se tam nechovali tak jako... Aha, dívejte se. Že ti žraloci by se tam nechovali tak jako... V té hře, ty vole, teda doufám. A já to byl dobrý. Ten žralok na tom VR-ku, ten byl hodně dobrý. Hey, are you? Don't hurt me. Kámo, Aleši, viděl jsi film Virus nebo Koupelno? Tohle je jak z toho hororu Virus. Teď jsem dlouho neviděl, se na něho znova podívám. Tamhle je Jimmy Lee Curtis, že myslím, nebo jak se jmenuje. Co to tu jsou plíce, vole? What happened? An accident. Fixing the power. I was going to Theta. Jako zvláštní, no. Shit. Are you okay? Are you okay? I don't know. I want to go home. Hej, my tady každýho trýzníme, ty vole. Oh, fuck. Tak každýho zabijem. Ale ještě ten komentář k tomu. No, fuck, kurva, co jsem to udělal? No, tak jsem to poslal. Ale my se to museli udělat skrz tu power. Prostě tady je nějaká, ty vole, nějaký organismus, jestli to chápu správně, tady je nějaký organismus, orgasmus, ne organismus, a ten, ty vole, díky energii a pičo nějakým, já nevím co, ten napůl člověk, prostě jsou napůl lidi, napůl roboti, oni přes elektřinu se nějak pojebávají, jako něco na způsob, ty vole, fakt, jak je alien, prostě jako vzhledově, vizážově. Ne, ty vole. Vyškubnej kamaráta. Ach, se si v pořádku, no on je trošku na to vedlej, tady ten hlavní hrdina mi přijde, no. Tak, sorry, Maruško. Dobrý, můžeme jít dál. Tu kabel. Tu kabel. Oni hráli na automatoch. Ne, tohle už se mačká, vzali to. Teďka to tady zapneme, už to půjde. A jedeme metrem, kamarádi, normálně, regulérně, pojedeme metrem. Ty vole, dívejte se. Jedem. Teď se ta hra promění na Colin McRaleyho. Co? A hop. To si můžeme teďka vybrat, kam máme jít? No co máme, kam máme jít? Pantau, ty vole. A, tím zase vystupuješ. Ne. Jak já mám teďka vědět, kam mám jít? Viděl jsem remix tu kabel. Pičo. Máme normálně ochu. Welcome to Pathos 2, your expressway to the stars. What started as a thermal mining operation in the 60s has now become home to the Omega Space Gun, the
world's most affordable way to launch satellites and deep space probes. Karlo se tady naučí řídit metro, fakt ale. Rozhodce podmořský metro. Tyhle normálně i v hlubinách oceánu mají dřív metro než v Brně, vole, prdeli. In addition to our principal operation, Paphos 2 is also the home for multiple research projects within the marine sciences, including hydroculture, turbulence, and deep sea construction. We are now leaving Upsilon for Tau. Tau is a modular research platform for studying deep sea life and human life in extreme conditions. The shuttle tunnel to Tau is still being constructed. This shuttle will stop at Omicron. Please use the climber at Omicron to reach Tau. Dobře. Něco se posralo. Tu kabel. Kurva, nabourali jsme. Kubo, očividně se metro naučit řídit nenaučím. A když jo, tak víš, jak to dopadá. Takže já mám baterku. Ale žijeme, to je hlavní. Jo, tahle hra fakt není špatná. Není to samozřejmě žádná extra pecka. Ale je to dobrý, ty vole. Catherine, is that you? I was on my way, but then the shuttle train, it fucking crashed. Are you all right? The system says the section is healed. V pořádku, já metrem bourám pořád. No, I'm not all right. What the hell happened to the world? No, I'm not all right. Don't worry. Be happy. Don't worry. Be happy. How close? Can I walk there? Yeah, but the tunnel is closed off to protect the overall structure from collapsing. What you need to find is your section's maintenance hatch. It'll lead outside. Maintenance hatch. No problem. What's that? What's going on? No problemo. I gotta go. See you soon, Simon. See you soon, Simon. Catherine? You okay? Tahle hra jako trenážer metra selhala. No, jako, mohlo to dopadnout hůř. Nikdo neumřel. Kubo, musíme vždycky něco pozitivního, nikdo neumřel. To je hlavní. A náš oblíbený prstík. Jen ho tam strč, nestýč se. Ty, a tak to už je slušná prasárna, jako. Ty vole, celou ruku normálně, celý zápěstí tam narvat. No to nevím teda, fuj. To už se mi popravdě nelíbí, jako až zase takový extrémy teda. Ale proti gustu, jako v pohodě, ale teda. Hod CZ, ahoj Carlos, ty jsi taky Twitcher, jo? Sleduju tě zde poprvé, tahle hra nevypadá vůbec špatně. Hod CZ, zdravím tě, kámo, a díky moc, že jsi začal hnedka sledovat, toho si vážím. A nejsem Twitcher, ani YouTuber, ani nic takového, prostě jenom dělám to, co mě baví, a ale tohle to mě úplně vykolejilo, tady ta prasárna s tím prstem teda, nebo teď už se zápěstím celým. Fuj. Za chvilku tam budem tyhle tu ruku strkat až po loket, vám říkám. OK. Já už jsem se řekl, že je to světlo světa, jakože ty vole, bychom vyšli teďka na povrch. Teďka třeba, kdyby se otevřel kanál, kdyby to byl kanál, otevřel se, byli jsme třeba v New Yorku nebo někde, nebo on je z Toronto, že, nebo odkud si.
zase pod vodu, ty vole. OK. Počkej, co máme udělat? No já. Tu žebřík. Stejně si říkám, proč nevyplavím na povrch a neutečem někam, ty vole. Vlastně mi neumíme plavat, to jsem zapomněl. Kurva, to se zavřelo rychle. I can find Lambda, right? I mean, really? How big can this ocean be? Máme najít co? Lambda of God? To je Alphonse Ryba, ty vole. Viděli jste teďka to předávání herních cen? Jak tam byl právě ten Tiel, jako daber Kratose, a taky právě tam měl scénku a všichni lidi čekali, kdy řekne boj, ale taky to samozřejmě řekl. 350 metrů tady budou asasiní, dobře. A hraješ jenom na PlayStation 4 nebo PC, moc ne, vím, že jsi velký sběratel nejen her. Počítač mám, nebo mám teda počítač, mám noťás, a ten mám fakt čistě jenom pracovně, takže hraju pouze na konzolích, a tedy konkrétně na konzoli PlayStation. To je ono. Velryba, slyšíte ju? Řeknu Adie, má španělská krásko. Teď slzí vám skrápí tu přeslyšnou líc. Na co jsi čekal? Ty kriple, nech mě bejt. Hajzl. Finally. To bylo pěkně nechutný, že? Konečně, na tohle jsem čekal. To teď nás tady rozšupe. Přestaň se schovávat, nebo co? Jaký little shit, ty vole. Dobrý, zdrháme mu. Oni jsou naštěstí pomalí ti parchanti. Pray your little shit, ty vole. Ty malý hovno. Tady se musíme dostat určitě, nebo ne? Jo, tak ne. Kurva. Ne, tady je to špatně. You little shit. Kurva. Jsme někdy odpočili špatně asi. A nebo tady se dá pokračovat. A nebo se teď vracím. Tady. Výtečně. Cože tady bude ta maska? Tak, zase budeme odvodňovat. Zupa. Tak, a to je spoudu. Mohl by udělat hru na motivy 20 000 mil pod mořem, že? Ty vole, je fakt, a to Aleši, ne třeba jenom tohle, dostali jsme trofej. Najdi Katrin, stříbrná, ty vole. Aleši, a to ne třeba jen tohle, ale celkově hodně takových jako těch známých knih by se mohlo dát do herní podoby. Vem si třeba, když jsme jenom u tohohle, jo, tak 20 000 mil pod mořem, Moby Dick prostě, jo. Ty vole, to bychom mohli jmenovat těch knih, ty vole, jo, prostě Krakatita, ty vole, by mohli udělat Válku z Molky, ty vole, od Čapka, píče, co to bylo.
Catherine? Máme být potichu. Do prdele, co to je? Fuj do piči. To bylo nechutný. To bylo nechutný. Fuj. Ať to nedává jízdu. Ty vole, zavři. Fuj, viděli jste to? Rychle tam strč prstík. Kámo, rychle tam strč prstík. Šalou ruku. Ty vole, teď už tam normálně regulérně narval celý zápěstí. Jsi zraněná, hej, kočko. Já tě jdu osvobodit teda. Kde seš? Fuchtlo. To jsou dveře. Už jdu za tebou, ty vole, vydrž chvíli. Pízdo, nedočkává. Hej, co to bylo? Viděli jste to stvoření, ty vole, to teda bylo pěkně nechutný. Nevím proč, ale silně mi to připomnělo jednoho youtubera. To teda nevím jaký vol, ale ten byl teda pěkně nechutnej. A co to měl... Co to měl na hlavě, ty vole, jaký jsi za ty vole... Pičo, repráky nebo co? Počkej, tady jsme byli, ne? Too. I was really hoping you were human. Don't let the circuitry fool you. I was human once. Can't take it. Jáš prdel. Everything's fucked. I give up. There's nothing left. Calm down. It's not the end of the world. To je ta babá, vole. Sir? It sure as hell looks like it. For all I know, there's no one left except for me. What do you mean? I'm right here. Je trošku vyžraná teda. But I meant any humans left except for me. Have you looked at yourself lately? You're a walking, talking diving suit with some electronics slapped on for good measure. I don't. You don't want to think about it? We'll start thinking about it. I don't want to do this anymore. Fuck, I don't want to do this. I want out. Before you do anything hasty, could you help me with something? Maria, taková káča. I was trying to find out what happened with my project. No to se stará Katrin, nebo jak se jmenuješ, která mu nepředvedla. How could anything possibly matter? To si řekl, co to bude za kočku a dívej se. Okay, focus. Focus. I need you to fix me so I can get back to work. Then you can sulk as much as you want. You gotta be kidding, right? I think I have a better chance of building myself a time machine than of putting you back together. All right, time for plan B. All right, all right, all right. Oh, beyond the tour. All right, all right, all right. Oh, all right, all right, all right. Yeah, you can pull my cortex chip and put it into the Omnitour. What's a cortex chip? It'll be obvious. I'll eject it for you. Just grab the chip and slide it into the Omnitour. Valčí zastane. Come on, I need you to do this one thing for me. Yeah, all right. All right, all right, all right. Should be easy enough. Just pick up the chip and slide it into the Omnitour. Gosh. What is a robot? Ona byla pesty, vole, nebo co? It's standardized connect. Catherine? All right. Let's give this a try. Můžeme uvojet? Já jsem vzal něco z Catherine. Myslím, Aleši, že kromě tebe a dalších 12 lidí to zde moc slavných youtuberů nesleduje. No, ze záznamu nikdy nevíš, co se... Oh, no, jsme to vytvořili. Oh,
So, alright. What's the project about? My project? Oh, well, I saved all the people on the station as brain scans and put them into an artificial world. Takže my jsme teďka vzali její jak kdyby mysl, nebo jak kdyby její mozek. Well, all of this. Jo, jo, mám, dám normálně záznamy na YouTube, no kámo. Dám normálně záznamy na YouTube. Měli bychom jí dát nějakou lepší, ty vole, porobíznu. It came from a scan I did pretty early on. The living Catherine could very well have finished the project and launched it. I guess she could even still be alive. Weird thought. So the talking robots, are they also scans you did? They could be, but I doubt it. I'd expect much more sense if that was the case. Ah, all right, finally. What's happening? I managed to restore some data from the backup server. This should tell us everything we need. Oh. Could you do me a favor and run into Kočka, the other room? My tady máme teďka přepsoidováno a všetci čuchy teďka chrápou vedle s Peťou, nebo Peťa spí teda v posteli, ale Bertík a všechny čtyři čivaví spijou pod postelou. Co, komputer, co? What was it said before? Are you from Toronto? Yeah, I just went in for a brain scan and suddenly here I am. That doesn't make any sense. How? Why would anyone bring a scan from Toronto? You think that's strange? What if I tell you it was back in 2015? Whoa. I told you. Go check the computer in the other room. V další místnosti, nebo co? Nebo v téhle místnosti, kurva? Asi teda v další místnosti, že? Řekla. Alright, alright, alright. Kde je tady nějaký počítač? To talk? To ne. You say something? Sorry, still trying to figure out how you got here. Keep at it. I'd really like to know who thought sending a Canadian to the bottom of the sea was a good idea. Careful! I think it's back. Keep your eyes peeled. Co to kurva je? To kurva je. Nevím, co to bylo, ale snad teda dobrý. Hej, kurva, kde je ten komputer? O, zase jsme přišli. Tady. Radši zavřem. Baví mě to, ty vole, baví mě to ta hra, fakt. Is this from inside the Ark? Yes. That's some early renders of the world inside. Looks a whole lot comfier than this place. Jako pohrali si s tím celkem, ty vole, jako s tím vymyslem. I feel normal. I feel fake. I feel alien. Jo. Jsem ztracenej, ty vole. Dobře. Nelíbí se mi to, jasný. Nebudeme jako úplně to. Kolik tam těch otázek bude, vole. I like a next chapter of my life. Nová kapitola v mém životě, hovno.
new existence will be. Maybe. Dobře. I found a tracker homed in on the Ark. Oh, that's clever. I wonder if I thought of that. Does it still work? I really need to know what happened to it. I think so. It's doing something at least. Where is it? Hold on. I'm trying to find it. Please let it be safe. Co mám kurva dát? Jak má vidět, kurva, kde ten pochcaný Ark bude, ty vole? Kurva. A poprvé volá pána. Found it. It's at a site named Tau. Oh, no! It's on Earth! It's so close to fire, they almost made it. Damn it, it won't make it for long in that state. A couple of decades at most. Co to kurva mluví? So much to go in the future. If we got to, could we get on the Ark? I suppose, but I'm not exactly flexible at the moment. I'll take us there. I can move, jump, swim, sort of. You're stuck in the door opener, the Omni tool. I'll just carry you there and you'll show me what to do. That sounds really risky. This is what you wanted to do, your final mission. Let's launch the Ark. We would need to find a way to get into the abyss. Už skoro doposlouchávám toho zaklínače. Poslední přání a fakt suprově namluvená knížka. Bude se mi potom stýskat, asi si nedkoupím dalšího. Sarkovského, ale všude čtu, že to poslední přání nejlepší. A to je přímo jako nějaký díl ze Zaklinače, jo? Nebo to je něco jiného? Nebo to je díl přímo Geralda z Rivie? Děkuji. Berem. Hudba trošku jak z Aliena nebo z The Thing. První knížka o Geraldovi. Ale ne knížka ze Zaklinače, že? On totiž tam to nejdřív nebylo, nebo tam Geralt nejdřív vystupoval jenom občas, ne úplně v těch prvních povídkách. Nebo příbězí. Já jdeme do vody, kurva. Já na všechny knihy od Zaklinače, ale musím se dokopat a víc číst. Stanit ne, je to o něm. Už od prvního dílu, jo? Kam je teď tady? Co to je? To je ponorka, ty vole. Ty čo? Ne. What is this? Curie Emergency Vessel 4. Hey, Simon, can you hear me? I hear you. Can you get this thing running? Hang on, I'll give it a try. Ty vole, tak my mimo jiné, že se naučíme jezdit metrem, tak tady budeme i ponorkovat, ty vole. Doufám, že to ponorkování dopadne líp jak... Sorry, it's dead.
Worth a shot. The CV came from Curie. It was a ship that used to make runs between Lambda and Lisbon. Looks like their wreck is close. Maybe you can find a vessel like this one inside. Sounds like a plan. I'll just save the security information and update the Omni tool. There. Should help you get around. Great. To si vezmem. Tak. Ponorka dopadla ještě už než metro, ta ani se nenastartovala, tyjo. Mám se teďka vracet, ty vole, nebo? Nech mě ty malá mrtko. Hej, běžím dobře, jako že se mám vrátit, anebo úplně jdu někam do prdele. Zdravím tě, Dume. Bohužel teda už budeme pomalu končit, ale... Počkej, co jsme přišli. Máme se vrátit, nebo ne? Nevím, uvidíme. Jestli jdu teďka dobře, nebo úplně někam do prdela. Jako chvílema ta hra je trošku taková jako zmatená. Ale tak je to o tím, že vás to nevede za ručičku, no. Ale viděli jste teďka tu hru, já nevím, jak se jmenuje. Ale jak je to o těch opicích, jak se budete vyvíjet. Oni byli právě teďka jako gameplay ukázky. A hej, to vypadalo velice zajímavě teda, fakt jakože velice zajímavě. A tam byla ukázka právě, jak jako jste malá opička. Matka jak vás drží, pak ju ty vole zabije nějaký ty vole pták obrovský nebo co. A vy tam lítáte, postom, jako skáčete po stromech. Teď se vracím. Jo, Kubo, fakt s opicema, ale vypadalo to fakt jako pěkně, ta grafika jako dobrá, ne úplně jako nějaká top, ale strašně zajímavý a hlavně taková hra tady ty bylo jako ještě nebyla, jo, prostě kde hraješ za opici a jako vyvíjíš se, prostě evoluce. Meč osudu 16 hodin, čtení za 300, to asi dám, to je hodně dobrý, to je hodně dobrý. Když to vezmeš jako ten poměr za tu dobu 16 hodin 300 korun, to zase není úplně nejhorší. Ale samozřejmě to jsou peníze, jakože. Čo, nejkova mít. Teďka už se budeme vracet, ale... Tady je to takový obrovský... Tady bude zase... No, tady jdeme teďka do té lambády, nebo jak se jmenuje. Se vracím, to je ty vole. Ne. Ty vole, tak nevím. Ponorka bohužel nevyšla.
A na to, kamarádi, přijdeme příště. Jdeme už hodinu a půl, bez malých drobností. Taky jsou dobré knihy Metra, to už myslím Aleš četl, kámo. Pokud staní, ne, pokud se nepletu, tak to už má Aleš přečtený. Tak jo, kamarádi, díky moc, že jste tady dneska se mnou byli. Dneska jsme valili, teda chtěl jsem jet necelou hodinku, jedeme hodinu a půl. Užijte si zbytek večera, je půl jedné v noci, ty vole. Když co koukáte ze záznamu na YouTube, tak si užijte zbytek nebo čehokoliv. A v téhle hře budeme pokračovat, zkusíme ji dohrát. Zatím mě to fakt baví, když tady jsou nějaký hluchý místa. Poprosím někoho z vás, ať se nachystá do příště, aby mi třeba řekl, co dělat dál. OK, s tím se mějte, díky moc. Čau. Dobrý to bylo.